Je, chci vám něco říct. Co? Tolik let to nosím na jazyku. A teď mi to vypadlo. Z hlavy. No. Co jsem to jen chtěl? Jo, už to mám. Skončili jsme. Jasná zpráva. Snad jsem to no. Zaviděl já. Tak už běžte. Chci tady být jenom... Já, jenom já. Já. Co to tu vyvádíš, ty starý kozle? Rozpustil jsem olympik, Bob. Co jsi se rozpustil? Olympik. No, to já znám. To je pěkný sajraj, co mi děláš šťávy. Hele, zich. Poprus. Nazdar. Kluci, co to tady povídáte, co? Je. Ale tady starý Janda. Rozpustil prý olympii. Co je, jo? Co tě to provedli? Jisičáci. Co? Už jsem na ně starý. Jo? Chodí hrát teď. S kým? S Hermanovou. A jo, Luba, a to je holka. Ta prý včera vyprodala tu... Lucernu. Já ji mám. Co? Tvoj. Jo, tady je. Je. No. Laufer, proutík. Je, Pepík. Ahoj, Pepo. Slyšeli jste to? Janda prý... rozpustil olympik. Co já rozpustil? Kdo ti to poudal, tohleto, nebo co? Petr Janu. Jo? Tady si to povídali vámi... samoobsluze. Jo. Ale co teď budeme dělat? Budeme dělat. Počítám tomu vratký krok na oku modrej rám. Takhle mě se vota, takhle malej pán. Když budu mě bouchal jako na tým pán. Jen tak, bez důvodu jen tak. Stepoval tu jako vzteklej rak. Já ho spal, tak mi dal na prach. Chlebo v okůrkách, to můj děl. Chlebo v okůrkách, tvůj je úděl. Chlebo v okůrkách, chlebo v okůrkách. Říkal táta můj a táta můj a táta můj. Já vím a znám to jistě, je bezpočet písní honosnější, jenže ty nepozvednou, mou duši nepozvednou. Půlka sálu je moje, a půlka je tvá, a tamhle ten stůl se volnej zdá. Tak to zavrá, patří ti sálu a půl. Nešlapila jsem dál, jo, když máme úzký stůl. Můžeš mi košem dát, a můžeš jít pryč, a můžeš mi ukrást a pod auta klíč. A můžeš mi dát, já to dávno znám, sandály se ale čistím sám. Tak pozor, patří ti sálu a půl. Tutti frutti sono sfrutti, tutti frutti sono sfrutti, tutti frutti sono sfrutti, tutti frutti sono sfrutti, tutti frutti sono sfrutti. Wow, Pablo, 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 Bambo. Chini, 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 non mi chini, obbliga. Chini, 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 chini. Chini, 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 non mi chini, obbliga. Chini, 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 chini. Jeszcze mało chwili, a rock and roll sam zpiewa. Ta dívka v go-go, co jí znám, a už dostojí vyčítám. Měla je rapid up, zpívej rapid up, jenom rapid up.
Tak, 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 tak